Několik dní zvedalo 9 hydraulických heverů 415 let starou dřevěnou zvonici na Královéhradeckém hřbitově Slavných. 63-tunová stavba z dubových trámů prochází rekonstrukcí kvůli havarijnímu stavu podloží. Ty dubové trámy, které nesou ty současné dva zvony, byly pokácené podle dendrochronologické analýzy v roce 1602. Oprava byla zahájena v letošním roce. Toto je první etapa. Je to první etapa, kdy vlastně celá dřevěná konstrukce byla hevery vyzdvižena. Je provizorně podepřena dřevěnými a zděnými sloupky. Je to z toho důvodu, aby bylo možno vyměnit to rozpadlé trámový a aby bylo možno také naprotézovat ty jednotlivé trámy, které mají vlastně poškozeny pouze svá zhlaví. A poté, až se toto připraví, tak se ta zvonice zase spustí, vyrovná a spustí tak, aby ta konstrukce měla svoji statickou integritu. Tato stavba je poměrně pro město Hradec Králové významná, protože to je jediná dřevěná zvonice tohoto typu na území města Hradce Králové. I v rámci celého regionu těch zvonic je poměrně jako málo. A město Hradec Králové na tuto obnovu přispělo v rámci svého dotačního titulu.